Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Vlasáková. Dobrý večer, Lenko. Dobrý večer. U nás po dlouhých letech asi po deseti. Sedmi nebo po deseti. Že? Myslím si, že jo. Po deseti. Když už jsme u toho, nebude vám vadit, když se zeptám, jak vy jste na tom s vařením? Ne, neostýchejte se, tak on je spíš showman než kuchař. On neví, jak je to v hereckých rodinách. No, tady. Tak v hereckých rodinách, ne, moje kolegyně jako vaří, ale já čím dál víc vařím, míň a míň. Čím dál víc vaříte, míň a míň. Míň a míň. To je zajímavá. A zůstávám papě. Na špagetách a kečupu, protože to děti milujou. Špagety s kečupem? Mm. A nebo to mícháte až vevnitř? To nevím, jako oni do mě, ale... Ne, že si dáte špagety, pak si tam šprknete to kečup já a ono vím, se to smí... To No ne, tak ono taky, že jo, v vědeckých rodinách tam je problém s tím, že večer většinou nikdo není doma. To je pravda. No, to je nejvíc času na večeři, no, ale ráno zase nikdo není doma. Ale jako můj muž vaří. Honza vaří. Jo, no to je takovej trend teďko, no. To říkáte tak smutně? Je to smutný, no. Mně to nepřijde. Chlapi chodí, mají pastelový barvy a vařej, no. Ne, on já myslím, pastelový. Že jsme kousek odlíčení už, no. Ne. Určitě ale, ne. Ale tak jako já... Vždyť proti... kuchaři vždycky byli jako byli jako šéfkuchaři, jako tyhle no, jako, ty Porajchové, no. No. Ale každý domácí kuchtík je to divný, ne? Tak on není domácí kuchtík. A kde vaří ještě jinde? Tak vařil. V seriálu. Jo, v seriálu. A oni si ale všichni myslejí, že takhle jako vařit umí. Už několikrát to zvali, jako, aby tak jako třeba něco uvařil. Ne, ale oni to chlapi mají některý jako relaxaci, to já vím. Tak jo? Já měl tchána Vladimíra, ten takhle vařil taky, ten to miloval a odpočíval. Můj dědeček taky. Já to vůbec nechápu. To je tak něco strašného vařit, že ještě, že jsou tohle dáme jídlo a tyhle ty služby. No ne, já to ne to. Prosím vás, tak vy máte teď poslední film, to se jmenuje Chvilky. Chvilky. Můžete tak stručně jenom říct, o čem to je? To je takových sedm zastavení, sedm takových chvilek. Hlavní roli má Janůvka Boková, paní režisérka sedí tamhle v první řadě. Čili o tom nemůžeme mluvit pravdivě. Ale můžeme, můžeme. Tady máte krauzinádu. Krauzináda, co to je? To vařím já. To je velmi zdravotní. Pojď tak, ten to do sebe hrknu. Dobře. Pan kolega. No, no a... Vlastně na tom se ukazuje. Pardon. Co je? Ne, nic. Je to moc sladký. Sladký? Cukr. Cukr. Aby jako... Chce vás zabít. No, ano. To si nemyslím, ale... A vypijete jenom vodu, ne? Ne. Ne, protože dneska jako je takový trend jenom vodu a neperlivou, nepramenitou a suchou vodu. Já piju pivo třeba. Jo, pijete pivo? Mám ráda. Ne, počkejte, vy jste nedopověděla ty chvilky. No, nedopovídala jsem ty chvilky. Tak na zdraví. Tak na zdraví, dobře. A je to takových sedm zastavení vlastně v životě té Janůvky, což ona se jmenuje Aneška v tom filmu. A je to takových jako různých, jako vlastně v situacích jí vlastně vidíme, v situaci s babičkou, se svým tatínkem, s maminkou. A já jsem tam psycholožka. Ona ke mně přijde. Vy jste tam psycholožka? Ano. Dělala jste si na to nějakou takovou rešerši nebo takovou studii? Rešerši? To jsem si nedělala. Nebo byla jste někdy u psycholožky? Byla, jo, byla. Jo. Mm. A dobrý? Tak rozvedla jsem se potom, jako po tě... Takže asi... Čili dobrý. Jako asi to zafungovalo nějak. A teď už nechoďte. Teď už radši nechoďte. Tak vy máte kolik dětí? Čtyři nebo tři? Čtyři. Čtyři, že jo? Různě... Prosím vás, já se pamatuju, jsem se díval, o čem jsme se díval, bavili posledně. Vy jste taková ta koncepční matka na ten přírodní vývoj dítěte, ne? Jsme probírali trošku, že jo? Já už se bojím, na co se mě zeptáte. Ne, no je to tak, že jo? Vy jste tak jako žádný ty komputry a tyhle ty moderní třeštění.
Tak jako to, snažím teď... se to regulovat, jo, no, snažím. No. No tak ty děti, co jsme... Tak mi to jde a nejde, že jo. No. No. No, tak dopadly dobře ty děti, co jsme o nich mluvili tenkrát, ty už jsou dneska větší, na těm je kolik, 15, 16? 22. Komu je 22? Sofii. Sofie je 22, jo. Prosím, a co to je svobodná? Sofie je svobodná a je v Jeruzalémě teďka. Je v Jeruzalémě teďka, jo. No, ale... tam, Malbu. Jo, ona je bohemská. Je bohemská. No, to jste ráda, že jo? Jo, jsem. No, no. To věřím, no. To... Umělci mají rádi, když jsou děti bohemský. Jo. V jiném oboru, pokud možno, ale bohem. No ne, ale vy jste měla takový... Do Waldorfské školy chodili, že? Přesně tak. Chodí, a dobrý? Je dobrá ta jo, škola? Jo, je skvělá. Jo. Je skvělá, mně se líbí prostě... jaký děti, nebo jaký lidi vlastně z té školy vycházejí. Jo. Mm. No to za mě nebylo, jako... Za mě taky ne. Že bych byl lepší třeba. Bohatší. Jako bohatší? Mm-hmm. Jak vy jako víte, lidský. Jak jsem bohatý? Já nemyslím jako finanční, ale... Jako lidsky? Lidsky. Vám se zdá nějaký chudej lidsky? Já to beru přes sebe. No že ne. My jsme to neměli, takže já si myslím, že kdybych tou školou prošla, že by mě to jenom obohatilo. No to asi jo. No ale tak máte, pak máte ještě menší děti, ne? Tyhle jo, jo, nejmladšímu Johanovi je 7, Maximiliánovi 13 a, no, tak... a Málci 16. Johan začal teďko do školy chodit, ne? Ten už chodí do druhý. Jo, a taky do Waldorfský? Mhm, taky. Všichni? Všichni. A tam se nedělají zkoušky nebo známky, že se nedávají? Nedávají se známky, jsou slovní hodnocení, ale to už je teďka i na jiných školách, jako, takže já myslím, jako, že nejsem ne, to by mě taky vyhovovalo, slovní hodnocení jenom a žádný tohle. A ještě mě pohladili by třeba, že jo. Já nevím, jestli vás v tom slovním hodnocení úplně hladě. Ne, mně by stačilo mechanicky, jako. To můžu já. Jsi udělal hezky ten úkol, nebo tak. Prosím vás, říkali mě, připomínali mě tam nějaký dámy vzadu, my tam máme takový asistentky. Že jsem vás tady prý posledně tejral s hypotékou. Tejral? No, oni říkají tejral, ale já si to vůbec nepamatuju. Já jo. Jo. Jako, jak jsem vás tejral? Jak se dá tejrat s hypotékou? Víte, že už si přesně nepamatuju, no, tak vidíte, co jste mi říkal, ale vím, že jsem se cítila tejraná, to je pravda, no. Pozor, to protože dneska není problém, vím, jako dneska. Jako mít hypotéku? Ne, že si ženy vzpomenou, že 20 let pozadu bude tejraná. Nebo obtěžovaný, že nám se vrátila paměť 30 let dozadu. To ale mě se jak takhle se vás, nevrací. Jak, jak to... se vás tejral hypotékou? Já myslím, že jste se mě pořád ptal, proč tu hypotéku mám, no? V jakém domě bydlím, proč v tom domě bydlím, co jistá, to je za dům. Jste si jistá, že mluvíte o tomhle pořadu? Naprosto jistá. Vypadá to. A já už jsem vás toho zoufala, protože jsem říkala, co na tom tak jako zajímá. Vlastně jsem tomu nerozuměla. Ne, no tak ale hypotéka už bude splacená za chvíli, ne? Mám další. Vy jste si to přefinancovala. To jste dobře udělala na lepší úrok, ne? No, to jste udělala dobře. No tak ono, to je běžná součást lidského života dneska. No teď jo, no. No, to v tom jedou všichni. Jo, jo. Vy taky? Já ne. Vy ne. Já půjčuju. No a s tím vařením jsme to nedopověděli. Nedopověděli, no. Takový jako větší jídlo naposled jste dělala kdy? Teď jsem 2 dny nebyla doma. Teď 2 dny jste nebyla doma. Dneska už je to 3. den, zítra taky nebudu doma. No já jsem se ptal, kdy jste dělala, ne kdy budete. Takže, kdy já jsem vařila. Asi v sobotu. Fazolovou polívku jsem dělala. A fazolovou polívku od který firmy máte nejradši? No ne, to ne. Já jsem jí fakt vařila. Jako měla jste fazole zvlášť, jo? Jasně, fazole zvlášť, ty jsem namočila den předem. Všechno. Den předem, no, jasně. Jsem se na to připravila. Jedla jsem jí teda hlavně já, je to pravda. Jo, takhle, vy jste si udělala jako dlabaneček. Jste byla sama doma, ne? Ne, já jsem jí dělala pro všechny. Jo, a oni když viděli, že děláte polívku, jak odjeli?
Ne, dali ne. Si chleba. Dali si chleba. Mami, díky, fazole, ne? A vy jste taková klidná rodina? Ne. No ne, protože tak to známe, že jo, herci pak, když přijde z jeviště, jak je ještě plnej to, tak to někdy může být ostřejší, že jo. Tak třeba zrovna to Perfect Days, tak tam já jsem celou dobu a Honzík tam tak jako není, takže on ví, že mě jako nemůže úplně jako dráždit. Jo. Že přeci jenom to odtáhnu, to představení já, takže... Je krotčí, ano. No tak to chápu. To. Chápete? Ano, to znám, tak já taky s Ivankou občas hraju, ale my máme určitý problémy, protože Ivanka je jaksi taková vzorná kombajnérka herecká. Co to znamená? No taková úplně řádná ve všem. Aha. A mě to nějak vždycky rozesmává a dráždí. Tak mám takový roupy to jako malinko rozhodit, no. Tak Honzík tady hraje homosexuála, takže jako ono jako leckdy jako lidi, když se na to dívají, jako rozhazuješ jenom to jako, že tam je ta pozice, že on se mnou mluví jako žena, že jo? Ano. No ale tak některý partneři spolu vůbec nemůžou hrát. To mi chlíto teda. Proč? No tak prostě tohle jim nejde, no. A třeba jim jinak všechno funguje, zase lepší, než spolu můžou hrát a jinak se doma hádají. Tak ono se jako skrz to jako dá vyřešit spousta věcí, ne? Jo. No tak skrz ty jako jiný věty. Můžete tam dát jako podtext, tom... podtext, který jako patří k nějaký jako rodinné hádce. Jako na tom divadle? No jasně. To si neumím představit. Vy to neděláte. No. Jo. Vy to děláte? Jo. A jak? Dejte mi příklad. Ne, tak zrovna v tomhletom představení tolik ne, ale když jsme hráli na dotek, což je takový představení, který je hodně, hodně vztahový. No. No tak leckerý hádky, jako jsme tam dořešili. Vy jste tam dořešili hádky? A já bych pak nevěděl, když jsem divadla, když jsem doma. Ne, lidi to nepoznají. To my jsme s Ivankou takhle jednou někde byli, vystupovali a jenom jsme tak spolu šprýmovali. Tam bylo úplný ticho v tom publiku. A pak říkali, to bylo tak na čáře, že? My byli v rozmaru milostným a oni, ježiš. No, ale to jste jako šprýmovali. My jsme spolu, no, my byli jako, pobaveni. No, ale jako to jste byli jako vy dva, no. Jenomže my jsme tam jako za ty postavy schovali. Ne, my byli jako my dva, no, to byla výjimečná, to nikam nechodí Ivanka takhle, ale tak se mnou šla, to přece jenom si nenechala utíct. Tak jsme spolu šprýmovali, dováděli, koketovali a tam ticho jak v hrobě. A pak to bylo teda na hranici už. Tak já nevím, kde mají lidi ty hranice, oni je mají nějak hodně dole, nebo... A jste tak... si jistý, jako že jste šprýmovali? No to je tutový. To je tutový. Ale my jsme takový dovádiví. No. Jo, to si myslím, že jo. No, jo. Se pobavíme nádherně. Než se zjistí, že zas není jídlo, ale... Do té doby je to paráda. Ale neumím si představit, že bychom to podsouvali do textu. Nebo že bych dělal nějaký významný obličej, jakože to myslím jinak. To takhle neděláte? Že bych říkal třeba, ty neuklízíš ani doma. To není takhle. To je tam, řeknete tu větu, ty neuklízíš. No. A on ví, že ale jsme se o tom bavili doma, že jo? No, na to bych udělal. To nemůžete. Že jste tam jako, to byste tam byl za Honzu, ale když tam je za tu postavu, tak ta postava se v tu chvíli neusměje, že jo? No, nemůžete zase zneužívat, že já jsem tam za postavu a nemůžu se bránit. Postava počká. Já si udělám svoje a vrátím se do postavy. To zase ne, jakože byste tam dostal školení a já tam pokorně v roli zamčenej čekal, to ne. Proto si to tak trošku neumím představit. A taky jako ještě zneužívat dramatický text, k tomu mu dávat jako osobní význam. Já ho nezneužívám, No, ale já si to hned představu, že bych třeba... jako naplňujem, jako nějakýma zkušenostma. No tak si to představte, že bych najednou říkal, ty Lenko víš, že nejsi dobrý člověk. No tak to tam je. Tam stačila ta první půlka a já už si to domyslím. Ale vy víte, že to je text hry. Já vím, řeknu, že to je text hry. Ty Lenko ví, že nejsi dobrý člověk a vy na to říkáte, ty Honzo taky ne. Ale já udělám, no a já udělám, ty Lenko ví, že nejsi dobrý člověk. A já
se na to, já se na to dívám. No. No. A já se jako na to dívám. No. A říkám si, No. Jasně. Odehraju si to jako já, Lenka, ale jako postava říkám, ale mě to nevadí. Lenka Vlasáková!